Přerov v těchto dnech doslova žije hokejem a po lístcích na první finále se Vsetínem se jen zaprášilo. Ti šťastnější, na které se dostalo, mohli vidět velkolepý nástup svých miláčků na ledovou plochu před zápasem se soupeřem, s nímž mají Hanáci letos parádní bilanci. Valaši si chtěli hlavně dát pozor na drtivý domácí nástup, jenže i tentokrát lovil hromada z branky jeden puk za druhým. Vše začal již ve druhé minutě Gojš. Ten se opřel do puku hned po buli a otevřel skóre. Také na začátku druhé povedené akce bylo vyhrané v hazování. Dostálek přiťukl Davidu Šepkovi a ten se nemýlil. Po 10 minutách to bylo už 3-0. To když se k odraženému kotouči dostal Zdeněk Sedlák a bez problému hromadu překonal. Těsně před sirénou ještě protrhl střelecké trápení v play-off Šťastný, který se přes obranu protáhl až ke golmanovi a nechal brankového sudího rozsvítit červené světlo po čtvrté. Ani přestávka zubří smršť nenarušila. Hned ve druhé minutě druhé části nahodil Kotouš na branku Popelka a za záda hromady jej dorazil Šebek. I mnozí extraligoví střelci si v této sezóně na Hromadovi vylámali zuby. Meo Arena však tomuto brankáři vůbec nesvědčí. Na Hané odchytal zatím necelé 3 zápasy a dostal v nich hrozivých 15 gólů. Od 22. minuty to tak hosté zkusili s Plškem. Ani toho však spoluhráči příliš nepodrželi a ještě do sirény stihl inkasovat 2 branky. Nejprve si jej Popelka doslova vychutnal elegantní kličkou a o 4 minuty později pálil stejný hráč do černého z první po přihrávce do Stálka. 7-0. Do třetí části už za rozhodnutého stavu šli oba týmy s cílem připravit se na další zápasy série. Zubři se po 8. radovali v přesilovce, kdy si do mezikruží nabrusil Školout a Plška překonal na 2x. Koncert hráčů v modrém pak přerušil zčista jasna Kubo, který vymetl pavučinky v pravé šibenici a připravil Vojtka o další nulu ve vyřazovací části. Závěr ale patřil domácím. Ti do třetice využili početní výhodu, když po ose Sakrajda Sedlák Osina doputoval puk až do branky a poslední jmenovaný si připsal první trefu ve vyřazovacích bojích. Stejně tak se v neděli konečně prosadil i Šťastný, z něhož sálala spokojenost a částečně i úleva z protržení střelecké smůly. V hlavě jsem to měl, ale snažil jsem se na to nemyslet, makal jsem, přidával jsem si v posilovně a věděl jsem, že to propálím, nebo doufal jsem v to a naštěstí po 7 zápasech už to tam spadlo a doufám, že už to tam bude padat. My jsme si řekli, že musíme všechno do brány tlačit a padlo to tam tak, jak minulé zápasy, takže začátek se vydařil a když se vede 4-0, tak už pak asi soupeři se těžce hraje. Zubři tak vykročili do finále razantně v poměru 9-1. K postupu do kvalifikace o první ligu však potřebují přidat ještě 2 výhry. Nyní jedou v úterý na Lapač a poté se doma představí ve čtvrtek od 18 hodin.